vysvětlit v oblohu veřejnosti, jak se kope bomba přes zeď. Zavřete oči a trefit bránu. Naštěstí to golmanovi trošku zaplavalo a i hodně hráčů bylo před ním a měl těžký to zareagovat. No. Šlo to úplně přes zeď, nebo tam někdo se uhnul, nebo jak to bylo? Vypadalo to, že to šlo přes zeď, rána přes zeď. Abych řekl pravdu, já jsem to z prvního počátku neviděl a pak až ke konci, jak to uhlo, no. Takže jako nevím, jestli to letělo přes zeď. Takže opravdu bude zavřený oči? Ne, tak jako trošku jsem se snažil to umístit, jako hlavně trefit bránu, no, ale tak to bylo štěstí, že to zaplavilo, že to mělo dostatečnou razenci. Nakonec to byl gól, který rozhodl o tom, že získáváte bod. Co chybilo k tomu vítězství? Ten první poločas promařený, nebo jak to říci? Teď jsem to měl na jazyku, promarněný první poločas. Na druhou stranu musíme jako respektovat cílu soupeře, protože není náhoda, že jsou v tabulce tak vysoko. Oni pod trenérem Aškem hrajou ten náročný styl fotbalu a my jsme se tomu první poločas nevyrovnali a druhý poločas už jsme je přehrávali a bohužel jeden gol jenom. Co byla ta chyba v té první půlce? Co jste dělali špatně? Zaskočili vás oni něčím? No a tím důrazem, jako samozřejmě trenér nás na to upozorňoval, ale mysleli jsme si, že až tak to nebude. Nevyrovnali jsme se i v té agresivitě, vyhrávali souboje, všude byli první a zaslouženě vedli po poločase. Bylo tam nějaký ten tlak, cítíte to jako? Hrajete v podstatě o druhé místo, ale tím reálně o třetí. No tak jako samozřejmě víme o tom, že to, že hrajeme, bavíme se o tom, ale že bychom to nějak pociťovali, spíš jsme pociťovali tu kvalitu první poločas Bohemky, no, jako takhle se vymlouvat na to, že jsme byli nějakým způsobem nervózní, říkám, musíme respektovat cílu soupeře a tady nemůžeme čekat, že každého poločase přejedeme 3-0 a druhý poločas to budeme dohrávat, no. Bereš to tak, že jste bod získali nebo naopak ztratili? Tak jako před zápasem bychom samozřejmě 2 body ztratili, ale jako říkám, musíme respektovat cílu soupeře a za první poločas jsme si určitě 3 body zasloužili.